Ahoj, dnes bych vám ráda představila kolekci stavebnice Bambo, která nadchne všechny stavbaře. Jmenuje se Construction a je věnována stavebním strojům a stavbě. Patří do ní celkem 9 stavebnic, z nichž největší je tato rafinérie. Je složena z 552 dílků a uvnitř najdete také 6 figurek. Tato věž je rozkládací a nachází se na ní 2 žebříky. Další součástí balení je tento nákladní vůz, který má sklopnou korbu, a uvnitř najdete také celou řadu různých stavebních pomůcek, různých vozíků, zábran a značek. Další součástí této kolekce jsou potom stavební stroje. Z těch největších můžu jmenovat například tuto míchačku. Míchačka je na zpětný chod, má pohyblivý zásobník betonu, otevírací dveře a výklopnou kabinu. Další neobvyklý stavební stroj je potom toto auto se zbíječkou. Je složeno z 262 dílků a uvnitř najdete také 2 figurky. Auto funguje na zpětný chod, má pohyblivou přední část a úplně v čele se nachází pohyblivá zbíječka. Dále tu máme silniční válec, který je opět složen z 262 dílků a uvnitř jsou opět 2 figurky. Další součástí této kolekce jsou potom různé bagry a menší stavební vozy. Mohla bych jmenovat například tento nakladač nebo kontejnerový vůz. Obě tato vozidla fungují na zpětný chod. Poslední součástí kolekce je potom promobalení menších stavebních strojů. To bylo pro dnešek vše, já vám děkuji za pozornost a u dalších Bambo kolekcí se budu těšit zase. Ahoj!